Dominiku. Počkej, já čekám schválně. Výborně. Konečně se dostaneme. Konečně se do toho dostaneme do hry. Já mám hned jako první Miu, protože s to umím nejlíp. A Davide... No, co to bylo? Mám si říct tohoto? Já nevím. Já nevím. To je creepy. Umíš za toho Diro... Hej, ty vole. Dive. Hej, jako actually... No. Like se vyznám. Ale toto fakt nevím, co je to napravo. Toto fakt nevím. Chtěl by... Nice druhá. Radši nic. Nebo u nás je předposlední. Takže poslední to je Bulharsko. Mm-hmm. Ore, jsem chytrej. Kamo, normálně jedničku mi dejte. To je Turecko, Rusko, Polsko, Německo. Dva státy nevím, proč jsem. A to je který? To je ten modrý a pak ten druhý u nich a poslední. Ty nevíš, co je to druhé? Ne. To je Románie. Tak? No. Tak jsem nevěděl. Neboli Rumunsko, mám ten pocit, že je Roma. To Rumunsko podle mě není. Podle mě. Prostě je to Roma. Definitivně vím, že to je Roma, ale nevím, co to je přes, jak se to řekne v češtině. Tak každopádně na jediného člověka, kterého se čeká od nás. Na tři. A je od nás, na jedno hlavní. Tak je ten, co je tady, co má hajsky. U nich teď se čeká. Tohle zase mají pomalé věřiny na kamo. My tu budeme snad dát do půlnoci díky tomu. Už. Jo? Výborně. Kamo, ovládání přesun, já si dám asi ovládání. Čau, kamo, jdeme dolů. Nebo dolů, ježíš. Jdeme na něj. Zničíme mu první štít. Už jdu na to, hoši. Fyzický útok. O ne, capek. No, friznul jsem ho, pojďte na něho všichni. Máme ho, zavěřím. Pěkně. Jo, mám ho, Peťa, jo. Ale to vidím mrtvý, díky. Není, žije. Jdeme po něm. Jako střílí ta věž, jo. Takže po něm máme jednou věc zničenou. Jo, mám ju. Mám XPčka. Ooo. Ale nevadí, jasně to vyhrájeme, ne? Co dělá vůbec ta Inspire? Prosím? Co dělá Inspire? Dám trošičku magie. Aaaa! Do říti. Domo žiješ? No jo, no. Já ti tu hodím heal spell. Jo, thanks. Dodělejme to. To zvládnem, ježíš. Zase jsem to... Ježíš, hoši, vy jste takový... Ty nám to vyžíráš. Nevadí. Peťa vyžíráš, ty tam ver. Sorry. Jde se na to, hoši, vedu vám miniony, pokud se dám, že jste. Tak jdeme jenom na taverku. Pojďte na taverku. To zvládnem. No ne. Já si dám hýl rychle. To zvládnem. Tak mám hýl. A mi to k ničemu. Hoja. Všichni metli. Všichni tři jsme zdechli. Chtěl bych nahoru. Domo? Víš jak na něj, že jo? Blbě, já jsem to hodil blbě. Co rád, hoši. V pohodě. Friznul jsem ho. Yeah, boy. Hoďte mi někdo regen. Ty jsi regen a stejně to nejsi. Jdem domů, jdem. Máme tu miniony. Oni jsou zatím mrtví.
Chlapek? Jdeme po něm. Jsem ho trošku flíznul. Yes, zadal jsem ho vaši. Perfekt, hej, tady ještě jeden. Flíznul jsem ho. Jo, nesejmu. A umřel jsem. Ježiš, jde sem, nože ti srabine. A jdeme tam teda? Já se tam snažím nějak trošku ubránit. Ale utekl. Jde prostě. Tady je... Petře, tady. Já to vy... Kámo. Podem sejmout, ne? Bore. Nubáka. Jsou tři hoši. Na středním straně? Jdu vám pomoct. Já bych semka asi neměl jít, nelepe, ne? Mám toho. Hajzlík? Jednoho sejmu? Ne, ani jednoho nesejmu jsem. Utekl jsem. Domo, uteč. Nejlépe. A pojď za mnou, pojď za mnou. Jdeme na něj. Frýznul jsem ho, pojď domo. Zvládnem. Já pojď. Dobře mi. Já nemám regen, nebo mám regen. Hodil jsem regen. No, pojď. Oba dva jsme stýpli, ale nevadí. Tak jdem, ne, to zvládneme. Pojď sem. Až dívá se na vás. Je to ráta. Nečekaně. Tak jdeme na to, Petře. Vládnem to, pojď, domo! Já jsem mrtvý, hoši. Ale musíte to dát, kamo, už to je už jasné. Prostě, kamo, ne! No, tak málo měl. I need help. Už ti tolik helpu. Thanks. Já tady potřebuju docela help, pokud vás to nevadí. Já jdu na hlavní taverku, já jdu na krystal. Ještě se budu asi portovat dál. Guys! Já jdu na krystal, nikdo mi nechce pomoct. Pozdě, no. Já to vidím. Ježíš, pojď sem do řití. Dmo. Nevadí. Že jsi nešel na něj je, sám. Možná prohrává, co se týká kilu možná prohrávat, ale co se týká, ty vole, tohle ještě healnulo do řití. Ty nevíš, že se vě, že healuje? Předtím, než se vyspawnete znova, tak já na vás počkám. Potřebujeme tam mít my tři. Ať víš. A útočil na nás. Dolní věž je... Speed up, půjdu na to. Davide, stíháš? Domo, čekej na nás! Nechoď na něj! Ne! Pokud umřeš, tak ti, kámo, nebudeme na tebe čekat. Ježišmarja, do řiti. Jak do řiti? No pojď sem! Přesunám ho. Unstoppable. Ended. Mám toho blbého rumance. Počkej, nejdeme na ně. Fair. Ty vole, oni nás fakt porazili. Easy prohra, hoši. No kámo, tak toto ne, kámo, já nepůjdu dneska spát, do toho pojď prostě nevyhrajeme, musíme dát ještě jednu. Ne, nedáme. Dáme.